stream musí Farfan pro sebe, takže super. Nebudeme to zdržovat, díky moc, že jste tady, takže jdeme na opening. Hudba nám dojíždí. Jo, začíná nám druhá skladba, dáme si tam třetí. Tak, 40, nebudu to zdržovat, jdeme na to. Oh! Ne, nechtěl. Ach jo. Ale duplikačka kolik? 15. 15. To je přesně ono, tyjo. OK. To už nebo nějaké jídlo. Hele, skin. Jo, Hanzo. Jo, jo, díky. První tři, tak to je hezký. Tak já myslím, máme splněno, ne? A monet je hodně epických. Já nevím, mě padají zatím legendární, já jsem spokojený. co tady? Tady asi nic. Jo, jo, Riku. Víš, co jsem bych utrpěl. Jo, jo. Saure, zbytečně moc? Asi jo, asi by stačilo těch 50, když mě to baví prostě otevírat, jsem si to radost, tak... Tak prostě tak, no. Já to budu... Halloweenský na Genji, ho? Čekej, co to je? Pumpkin Smash! Nice! To jsme chtěli! dobře. Tady dokonce dvě halloweenské věci, ok. Budu aspoň dvě legendárky v jednom. Zase Goldy. Fakt. Už se blížím otevírání prvních 10 packů. Zase Goldy, McCree, jasně. Za všecko Goldy, pojďte. Za všecko Goldy. Aha, ok. Už dlouho nebylo nic dobrýho, že? Victory... Co to je? Co to je hnusný? A já chci tu Mercy s tím Reaperem jako děcka. Jankara dobrý, ale já chci Mercy a Reapera. OK. Nebudu říkat, jako, že to není jako dobrý to dostat. Jako. To je jeden z kolika. Máme Junkrata, máme Roadhoga. Dva ty hlavní main skiny. Ale já jsem teda chtěl Reapera a Mercy, jako nebudu říkat, že ne. Jo, jo, díky Saure. Kolik jich zůstává? ...85. 4 legendary, jo jo, není špatný. Jseš v suchu, 19. Zdravíme příchozí, čau čau. Tam nebylo nic. Reaper, Mercy, Roadhog a Junker. Hele, Anna! To jsme taky chtěli. Ghoul skin. Konečně mám na Anu nějaký pěkný skin. Reaper, Mercy, Roadhog a Junkrat mají legendu. No a já mám Roadhoga a Junkrata a ještě mě chybí... Anna má taky, no jasně, Anu právě máme, že jo? Díky Saure, říkej dál, co chceš, abych otevřel. Jinak jo, Reaper a Mercy, no. Reaper a Mercy, tak pojďte, Reaper a Mercy. Ani to nebude. Počkej, co to je?
Okej. To byl chybí Giant Krab. Okej. To je trochu jiný Hanzo, než jsme chtěli, ale dobře. Nepadne. A Amonete, věříš v Reapera, jo? Že nepadne, dobře. Ježíš, to je hnusný. Nejde taky nic. Teďka budou chvíli parat jenom sami. Hej, to se mě zdá, naopak je furt hřbitovi prostě. Ty graveyardy, ale úplně furt prostě. To je úplně šílený, 77 ještě zůstává. Hele, Junkrat, ten je pěkný třeba. Ani Symmetra. Genji voice line. No tak... Zrovna takovej šíp tam být nemusel. Ou! Oh! Jako dobře, je to zlatý skin, ale já mám hezčí. Každý hero má ten rest in peace. Jo, máš pravdu, každý hero má rest in peace, ale to padá prostě v každý bedně, prostě furt. Já mám z nějakých 30 prostě beden, mám dvakrát Junkrat Legendary. Okay. To ještě vytáhnu? Já si myslím, že jo, já si myslím, že vytáhnu. Základný Junkrat. Hej, mně se líbí ten Junkrat, ten Crow, ten je pěkný. Fakt se mě jakože líbí. Sami duplikované věci. Co to je? To je nic, jo? Dobře. Hej, co nám teda chybí? Nám chybí, já jsem chtěl toho Reapera s tou Mercy, že? Reaper Mercy, please. Ale to je špatná Mercy, já jsem chtěl s tím. Ej, Riku, jsi to podle mě zakřikl, ty jo. Ty jsi řekl, že nám padne něco hodně dobrýho, ale na furt nic. Oh, pojď. Yes! Riku, čekám na tebe. Jo, jo, vidíš to, jo? Tak mám 3 ze 4. Ještě toho Reapera. Díky, Saure, díky, Amonete. Jo, jo. Jo, zadařilo se. Ještě Reaper a máš se s beden. Počkej, my jsme se vsadili o bedny, Riku. Duplikačka, škoda. My jsme se vsadili... Oh! Kluci, děkuju, podpisy až na letišti, jo? Díky, díky, díky. Takže vyšly 4 legendární skiny, všechny 4 máme, takže nemusíme utrácet buildy. Nice, a tohle nám ještě zůstalo. Díky, Saure, díky. Saure, jo jo, duplikáty, no, teď to bude všechno dvakrát, já to úplně vidím. Je pěkný.
Co teď teda vlastně nám chybí? 50 stačí. Hej, 50 nestačí, protože jsme měli 102. Jo, máš pravdu, 50 stačí. Slávo, čau. No. Co pak? Otevřel jsem všechno, ano. Oh! Hej, Saure, ty jsi to říkal, že? Epic skiny chybí, no, Díky, Amonate. Jo, ano, mám to. Rip vystříká, jo. Hele, 58 skinů, dáme si to užívat. Ano, 200, už ti věřím. Vesina, čau. Prostě, já už mám všechno, prostě. Jo, to je fakt, ještě toho Bastiona bych chtěl. Bastiona ještě nemáme, ne? To je jediný, co nám chybí, ne? No 200 na sere, no. Goldy, kolik? 150, ano. Jo, těch 200 je fakt málo, tyjo. Epic skiny, hej, dokoupíme. Já bych se toho nebál. Riku, jo, epic skiny. Takže já jsem fakt dneska otevřel úplně všechny legendárky. 51. Oh, pojď. Dvakrát Junkrat, legendární. Dvakrát Roadhog, legendární. Dvakrát Ripple, legendární. Jo, časově limitovaný, ale pak to bude asi koupitelný, nevím. Ale fakt je jenom za 200, no. Pojď. Ne. Hej, ale mě už droplo všechno jednou, kromě té Mercy, ne? To padla jenom jednou. Jenom přes event. To pak bude i přes event dokupování těch, ne? Těch, letních, ne? Ty letní se mě moc nelíbily, ty byly takový obyčejný. Aha, tak to je dobrý. 10 000, ale my už nepotřebujeme. Jinak zdravím všechny, čau. Uf, to je teďka takový docela nudný. Protože, co teďka chceme otevřít, tyjo? Je, yeah, Genji, a to je voice line. Jsme nechtěli. Letní olympiáda je jednou za 4 roky, no jo, no. Tak to budou docela raritní skiny, že? Zase, dvakrát za sebou. Zenia tam má. Intro. Oh, je tam! Takže máme aj Bastiona. Halloweenský intro. To je ten Pumpkin, že? Jak rozbíjí ten. Otevřeš na zimu. Dneska už čtvrtý Junkra. Ej, já to vezmu. Neposlouchám. Nám chybí Symmetra, guys. Chceme Symmetru, pojď Symmetra. Symmetra. Reinhardt, Symmetra, Farah. Jo, ještě Reinhardt!
Guys Reinhardt, máte pravdu, toho jsme chtěli. To už máme po druhý, nechci. Já chci skin. Máte pravdu. Už jsme na 30. Já mám takový špatný pocit, že nám bude něco chybět z těch skinů. Ale uvidíme. Erik říkal, že bude všechno, takže... Čekat, to je... Co? To je stará fara. To jsme nechtěli. Je fakt, že teďka musí být trošičku smolí, protože předtím bylo trošičku štěstí. OK. Takže to, co jste říkali, že nám ještě chybí, Reinhardt? To nemám, Saure. Jo. Jo, Reinhardt a tu faru jsme ale měli, ne? Ta fara nám ještě nepadla? Tak jo, Rein a fara, pojďte. Rein a fara. Kolem 20 bedníček, pojďte. Angela Bale. Jo. Kup za goldy. Asi jo, člověče. Asi mám takový pocit, že budeme moc kupovat za goldy, že? Že to asi nebude úplně, že by nás to zrujnovalo. Finančně. Oh. Jo, pojď. Prostě po třetí. Už celkem asi 6 Junkrat skinů. Tak jo. Šestnáct. Jdeme na to. OK, uznávám, měli jste pravdu. Stačilo 50 beden. Těch 100 bylo asi moc. To je furt dokola. Guys, posledních 13. To je jako já fakt nebudu mít Saure, jo, no. Ale no tak, já chci Reinharda. No tohle nechci, že jo. Dave, ne, protože padla mě, právě jsem o tom mluvil. Z 11 Reaper a Junkrat. Neříkal jsi na Helriku, že ji chceš? Já ji mám asi po čtvrté. The World Book, nevím, no, tak jakože... To mě jako padne... Nic nedostaneš, dostal z toho až moc. Nebuď na mě zlej, Slavo. Posledních 6, dopřej mi něco. Je to pěkný. Dvakrát. Posledních 6, Reinhardt, pojďte.
Ne. Je to Hanza vlastně máme, že? Tak po druhé asi nebo po třetí. Poslední čtyři, guys. Poslední čtyři, držte palce. OK, poslední tři. Vezmu, poslední dva. Sláva, mami. Zenyatta, ne. Tak, dámy a pánové. Je tady rychlo opening dnešních Ostrova Beden a poslední box. Tak schválně, jo. Jestli tam bude ten Reinhardt nebo ta Farah, já bych teda byl rád, kdyby jo, ale Zenyattu nemám. Hej, já ještě Zenyattu nemám. OK, takže to je všecko, už bohužel nemůžeme. Děláme rychlou návštěvu galerie, aha. Tak to bude asi na dlouho.